Krásný večer. Dnes s radostí budu odpovídat na tuto otázku. S manželem jsme spolu 10 let. Jsme spolu šťastní, rozumíme si. Na všem se zvládneme dohodnout, nehádáme se. Bohužel problém je intimita. A to celou dobu našeho vztahu. Jsou s tím asi spojená určitá traumata z dětství a trošku odmítavý postoj k sexu jako něčemu, co nás učili, že je zakázané. Zároveň je možná problém ve správné párové komunikaci a porozumění tomu, co ten druhý v intimním životě vyžaduje. Zkoušeli jsme mluvit, nastavit si různá postelová pravidla a podobně, ale nedovedeme se sladit. Přestože se milujeme a stále jsme pro sebe přitažliví. Chceme se znovu spojit na úrovni intimity. Nechceme jen prožívat sex. Chceme zažívat milování. Kromě toho, co k sobě cítíme, chceme po sobě toužit, zažehnout tu pověstnou jiskru. Na vás jsme všude slyšeli jen chválu, prosím tedy o nasměrování k tomu, čím byste nám mohla pomoci, co z vaší nabídky by se k naší situaci nejvíc hodilo. Pak tam ještě byla poznámka, že zvažovali retreat pro páry, ale ty termíny zrovna ty nejbližší nevyhovují. Tak, já moc děkuju za tuhle otázku, protože ona obsahuje tolik důležitých témat, se kterými se setkává spousta a spousta párů. Takže, začneme od začátku. Problém je intimita, a to celou dobu našeho vztahu, jsou s tím asi spojená určitá traumata z dětství a trošku odmítavý postoj k sexu jako něčemu, co nás učili, že je zakázané. A já bych tohle na chvilinku se u toho zastavila, protože nás všechny učili, že sex je zakázaný. Málo kdo měl, tak řekněme, sexuálně pozitivní sexuální výchovu, kde bylo přijetí, kde byla přirozenost, kde byla podpora pro rozvoj sexuality. Většinou to bylo nesahy si tam, fuj je to, nebuď nahatá, v různých verzích. Každá rodina to má trošku jinak. A i něco tak zdánlivě nevinného se opravdu může podepsat na našem dalším sexuálním vývoji, protože my si v tom raném věku na podvědomé hluboké úrovni začneme zakazovat rozkoš spojenou s tělem. A to začíná tím nevinným způsobem, kdy dítě se začne dotýkat svého pohlaví, začne zkoumat, jak to vypadá, jaké jsou tam pocity. A je to velmi přirozená část vývoje, kde většinou přichází nějaké zastavení a zpráva, že to je špatně. A můžete si to představit, že je to takové určité zamrznutí v těle. Určitá míra zamrznutí v těle, oddělení se od těla, oddělení se od pocitu radosti a slasti. A tohle do určité míry zná každý z nás. Je to otázka intenzity, ale je to velmi přítomné v naší společnosti. Dále byla zmíněna určitá traumata z dětství. A traumata opět vedou k tomu, že zamrzneme. Že stlumíme svoje prožívání, protože to, co se dělo, tak bolelo, že jsme se rozhodli to v sobě zabetonovat a necítit. No a teď už vás možná napadá ta další souvislost se sexualitou, protože když já se rozhodnu na hluboké podvědomé úrovni, že nechci cítit bolest, nechci cítit smutek, a nechci cítit rozkoš ve svém těle, protože mi to zakázali, že to je něco špatného, tak tím samozřejmě blokujeme svoji sexualitu. Takže pozor, tu sexualitu neblokujeme jenom tím, že jsme si zakázali něco, co souvisí se sexem. My svou sexualitu blokujeme i tím, že si zakazujeme určité pocity, smutku, frustrace, ty takzvané negativní pocity. Když ve svém těle blokujeme, tak blokujeme životní sílu a blokujeme i sexualitu. A to je to, jak v otázce dále stojí, my si přejeme prožívat spolu intimitu, nejen sex. No a intimita souvisí se zranitelností. Intimita souvisí s tím, že si dovolujeme cítit i
taková místa, kde jsme křehcí, kde třeba se cítíme být nejistí. A intimita je ochota ke zranitelnosti, že se tak hluboce otevíráme. A v tom je ta krása, v tom je ta jedinečnost. Sex je mechanický. Sex může být mechanický, kdy využiju tělo, dosáhnu i určité úrovně třeba vzrušení, a dosáhnu orgazmu, ale intimita vstupuje do hry ve chvíli, kdy otevíráme i svoje srdce. A pokud je v nás usílena nějaká bolest, nebo jsme mohli mít jenom takovou tu výchovu typu neřvi, nemáš důvod, nechovej se tak, kdy byly potlačovány naše přirozené projevy, nebo kdy nám třeba i lhali, že my jsme cítili, že situace je nějaká a rodiče nám říkali, ne, to je jinak, protože před nás my třeba chtěli schovat nějakou bolavou skutečnost. Ale tím vším my se učíme nedůvěřovat svým pocitům. A to je devastující pro náš život i pro naši sexualitu. A tím pádem ta cesta k tomu, aby se prohloubily naše sexuální prožitky, vede přes intimitu. A já se k tomu za chvilinku vrátím, ještě tady stojí, možná je problém i ve správné párové komunikaci a porozumění tomu, co ten druhý v intimním životě vyžaduje. A to může být, protože my často máme pochopitelně odlišné potřeby. Míváme odlišné potřeby jako ženy a jako muži, míváme odlišné potřeby jako jednotlivé osobnosti. A často se v páru přitáhneme právě proto, že jsme odlišní. Právě proto, že ten druhý je v něčem jiný než my sami. Ale tam si pak často můžeme i nerozumět. A je to o tom se zastavit a opravdu být vnímavý jeden vůči druhému a i jeden jako každý vůči sobě. Protože jak můžu sdělit partnerovi, co potřebuju, když to sama nevím? Proto vnímavost vůči sobě, takhle se cítím, tohle potřebuju, tohle se mi nelíbí. A můžete vnímat, že v těch výpovědích mluvím o sobě, ne o tom druhém, co on dělá. Tímhle způsobem komunikujeme. A současně jsme vnímaví i vůči tomu druhému a otevření i tomu, že možná on či ona chtějí po nás něco úplně jiného, než my se domníváme, že by jim dělalo dobře. A že bychom si dokonce mohli říct, že to je nuda, nebo to bych fakt nechtěla. Ale pro toho druhého to může být naprosto nádherné. A proto je důležitá vnímavost i zvídavost, opravdu poznat toho druhého a nedělat si v duchu nějaké předpoklady nebo mu nenabízet to, co máme rádi my sami, například v oblasti doteku, protože to může být hodně odlišné mezi partnery a často opravdu bývá, že máme odlišné sexuální preference, máme odlišný rytmus a je to opravdu o tom vnímat a zkoumat sebe, porozumět sobě, a vnímat toho druhého a naučit se komunikovat. Já už se tady pomalinku dostanu i k těm doporučením, protože opravdu na danou situaci, a nabídnu toho víc, ale co je na prvním místě, je zmiňovaný retreat pro páry, který je velmi hlubokou zkušeností právě ve světě porozumění tomu, jak funguje jeden, jak funguje druhý, kde se hodně věnujeme i různým typům doteků, které podporují ženy a muže, kde se věnujeme hodně praxi toho intimního doteku, to pak probíhá na pokojích, v soukromí, a vlastně nabízíme úplně nový pohled na sexualitu skrz takzvané vědomé milování. A to vědomé milování může být velmi léčivé a může být obrovsky vášnivé. A je srdce otevírající a zve nás právě do té hloubky intimity a radosti a hlubokého propojení a ve výsledku i vášně. Já jsem slibovala, že se vrátím ještě k tomu, kdy jsem mluvila o intimitě. A tady znovu počítám otázky. A právě ta intimita je spojovaná s tou zranitelností a vědomé milování k tomu hodně vede. Takže to je i moje doporučení prozkoumat tuhle oblast, učit se o odlišnostech jeden druhého,
a učit se lépe komunikovat. To všechno je součástí zmiňovaného retreatu pro páry, jak komunikovat, tak abychom si lépe porozuměli opravdu a ne abychom mluvili mimo sebe. Jak zažehnout tu vášeň, i když si myslíme, že už to mezi námi dávno vychladlo a že tam nic není a že žijeme jako brácha se ségrou. Je to i téma polarity, protože někdy v tom, řekněme, přátelském spolupracujícím vztahu si opravdu začínáme být hodně podobní a polarita rovná se přitažlivost, rovná se jiskra, je vyživovaná tím, že si dovolíme být odlišní. My zpravidla odlišní jsme, akorát se přizpůsobujeme jeden druhému z určité jako přátelskosti nebo prostě, že chceme mít harmonii v tom vztahu. Ale harmonie neznamená vždycky vášeň. A tak to je také důležité vědět, že ta jiskra a vášeň je často vyživována právě tou určitou jinakostí, která může způsobovat i disharmonii, ale když si naučíme se toho vážit a ctít to, že jsme odlišní, tak tam ta disharmonie nemusí nutně být. Je to jenom takové přijetí. Aha, jo, ten druhý člověk funguje takhle, on potřebuje tohle, tak on se takhle projevuje. A nemáme tam takové to hodnocení, že bychom si to brali osobně, že bychom si připadali, že to je jako proti nám, že nám tím ten druhý ubližuje. To jsou všechno příběhy v naší hlavě, takže my se můžeme naučit přijmout odlišnost toho druhého, vážit si, být rádi, že se doplňujeme v takové neutralitě, bez nějakého takhle je to správně, takhle je to špatně, ale jenom s tou vnímavostí, aha, takhle to je. A ta otázka byla, co byste nám doporučila? Máme se rádi, ale v intimitě je to vlažnější, máme za sebou negativní sexuální výchovu, máme za sebou nějaký traumata z dětství, máme se moc rádi, jsme pro sebe přitažliví, rozumíme si, ale chtěli bychom oživit naši sexuální oblast. Tak opravdu mojí první volbou by byl retreat pro páry, kde půjdete hodně i do praxe toho intimního doteku a milování, jak už jsem říkala, v soukromí pokojů. A můžete objevit úplně nový pohled jeden na druhého i na vaši sexualitu. Pokud byste si nedokázali vybrat žádný termín nebo z nějakého jiného důvodu jste limitovaní jedna kurz pro páry, tak bych vám doporučila online kurz Tajemství šťastného vztahu. Rozdíl mezi prvním a druhým, kromě toho, že to je jiná forma, živý kurz versus online kurz, tak je v tom, že na tom živém kurzu je se mnou jako učitel i Richard Bojík, takže vy máte perspektivu muže. Slyšíte ty témata z úst ženy a z úst muže, což pro mnoho je vítané, že máte ještě trošku jiné podání, nebo že to můžete ještě líp porozumět. A kurz Tajemství šťastného vztahu online má o něco delší kapitolu, která se týká doteku, intimity, vědomého milování. Takže tam je to taková obsažnější část, co se týká právě intimity. A ten rozdíl je také, že k tomu máte pak přístup, můžete se k tomu kurzu vracet a tak dále. No a potom jednou za čas děláme i takzvaný virtuální retreat pro páry, to znamená, že probíhá vysílání z toho živého kurzu a vy se můžete dívat doma a k tomu pak také máte záznam minimálně vždycky na 6 týdnů. Tak to by byly takové moje první doporučení pro tu vztahovou práci. Ale je toho víc, když byste chtěli posunout svoje prožívání a jak už byla otázka zmíněná, jsou tam určitý bloky, traumata, tak bych šla i individuální cestou a to může být cesta takzvaného vaginálního mapování pro ženu, kdy se můžou uvolňovat různé emocionální bloky a zranění z jakýkoliv fáze života a celý to vede k tomu, abychom v těle ožili, abychom se v těle naplno probudili, protože to zranění způsobuje, že se v sobě uzavřeme, že se jakoby vzdálíme našemu tělesnému prožívání a tím pádem neprožíváme ani tu sexuální radost. Takže bych šla k cestou mapování nebo vyloženě i masáží, zkoumat sebe skrze dotek. A to doporučení by mohlo být i jednak jít individuálně na masáž. A teď mluvím o celostní smyslné masáži Cortach, kterou jsme vytvořili a kterou můžete zažít také v našem masážním studiu Arkája v Praze. A současně můžete se tenhle přístup
učit i na výcviku kortač, který není určený jenom masérům a masérkám, ale je určený i laikům, jak párům, tak i jednotlivcům, jako cesta takového hlubokého sebepoznání a sebeléčení. Takže tohle by bylo také obrovsky, obrovsky vhodné pro probuzení se v těle, oživení se v těle, uvolnění toho, co mě vztahuje v těle, v prožívání a v mém životě. Hodně to souvisí i s tím, že si sáhnu plně na svoji sílu, na svoji kreativitu. Dotýkáme se témat seberealizace, protože my, když ožijeme a rozkveteme v těle, tak se dá do pohybu celá řada dalších oblastí našeho života. A já si vzpomínám na jednu absolventku, která říkala, já jsem vlastně furt nevěděla, co to znamená to být v těle, když přece mám tělo, tak jsem v těle. A až když jsem prošla tím výcvikem kortač, tak jsem pochopila, co to je být v těle. To je úplně jiný životní pocit. Je to skutečně to, že my jsme najednou ukotvení, přítomní, cítíme se mnohem stabilnější, protože jsme doma ve svém těle. Tak to je obrovský dar toho výcviku kortač a pochopitelně se pak odráží i do oblasti sexuality, intimity, partnerského života, protože najednou tam přichází každý z partnerů s úplně jinou základnou. Už tam není tolik toho stažení a bolesti z minulosti, ale je tam živé, probuzené tělo. A s tím potom, když jdeme do kontaktu s partnerem a jdeme do milování, tak to je pochopitelně úplně, úplně jiná báseň a jiná píseň. Tak to jsou moje doporučení a děkuji ještě jednou za krásnou otázku, která má v sobě i hodně citlivosti a moudrosti, citlivosti vůči tomu, co se v páru odehrává a je tam i taková laskavost a touha se společně rozvíjet. A tak vůbec nemám pochyby, že by se vám to nepovedlo a věřím, že opravdu pro sebe můžete objevit nádherný intimní život, který je plný hloubky, plný lásky i plný vášně. Moc děkuji za sledování. Pokud budete chtít tohle video doporučovat, klidně sdílejte dál. A pokud vás zajímají zdroje, o kterých jsem mluvila, najdete je na webu denisapalečková.cz.